Ahojky, dneska si vyrobíme pyramidu. Takže si nachystejte papír a nůžky. To bude všechno, co tam budete potřebovat. Můžeme jít na to! Jo! Takže, jako první, takhle přehněte papír jakoby na takový trouhelníček. Potom tady tuhle dolní část tak ustřihnete. A když to otevřete, tak by vám z toho měl vzniknout takovýhle čtverec. Potom si vezmete jakoby tuto takhle, to dáte. Musíte čára od zhora dolů a jakoby, jakože ukážu, takže takhle, aby se to, takže aby se měl čtverec a měl jste v tom křížek. No? Tak, až budete mít ten křížek, tak tady tuto část, nemusí to být přesně tahle, může to být jakákoliv, ale já si ustřihnu třeba tuto část. A vidíte, ještě to vůbec není pyramida, ale mám to tak. Víc toho nestříhejte, stříhejte jenom jednu. Ano? A teď to bude hrozně jednoduchý, protože, jak se to dělá, jenom jakoby hup a máte pyramidu. To je hrozně lehký, takže můžete si to zkusit doma a uvidíme, co vám z toho vznikne. Samozřejmě nám mi pošlete video, já se ráda podívám. A potom si tam prostě můžete nakreslit, co chcete. A tady z toho malého, tak taky si můžete udělat jakoby pyramidu. Takže jdeme na to. Uděláte jako úplně to stejný. Přehnete trojúhelníček, ustřihnete a máte čtverec. Zase, ať je to od hora dolů, přehnete a ve čtverci budete mít křížek. Takže jdeme na křížek, ustřihnete si jednu část. A už to prostě jenom takhle hezky přehnete. Co to dělá? Já tak. Jo, už to mám. No. Počkejte. To je zase já blbě. Mě to nějak nevyšla. Jo, už. Tak. A máme další pyramidu. A takhle si jich můžete udělat několik. Já tady mám ještě jeden papír a ještě tady takový malý. Můžete si udělat hromadu. Takže a jako není to moc užitečný, ale můžete si to prostě někde vystavit, jo. A máte to. Tak teď 5 sekund počkejte. Jenom si rychle po něco skočit. Jdeme. Jsem tady. Já jsem jen pro lepidlo. Máme lepidlo. A musíte a slepíte tady ty dvě části, které jste si ustřihli, tak si slepíte. Krás.
pyramidu. Vidíte? A nemusíme rozložit. A nebo to může být ještě taková čepička. A teď si to ještě uděláme. Druhé. Zkusit. Takhle. Tak. Jo, super. Tak. Už jsem si to hezky takhle nalepila. Jak to drží? Dobrý, už to drží. No a máme i malou pyramidku. Takže takhle z těch pyramid musíte udělat několik prostě. A můžete smrti si, co budete chtít. Tak tohle by bylo asi z mého videa všechno. A přeju vám hezký den. A dejte prosím like, odběr a zvoneček, ať se dostane aspoň k tomu jednomu odběru. Prosím. A ahoj!